Krishna
Jayam Vishnutara Paramahamsa Parivar Vichayam Astaka Satashishma Shri Bhaktivedanta Swami Prabhupada Shri Prabhupada Ki Ishidonitai Ki Ishijavan Palaye Shubhadra Ki Vajaraj Srimad Bhagavatam Gaur Premanandi. All glories to the Istanbul devotees, all glories to Sri Guru and all glories to Sri Prabhupada. Namo Vishnu Padaya Vishnu Vishnu Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swami Namaste. Namaste Saraswati, Lord of Divine Child, near Satius and Yarvin. Hare Krishna. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 What time is the class terminate? Přednáška skončí. 10 o'clock? 9 o'clock. Today we're reading from Srimad Bhagavatam, Canto 10, Chapter 3, text number 20, I believe 23. Is that correct? Yes. Czyli to 10. zpěv Šrimad Bhagavatam 23. Please repeat. Shri Shuka Uvacha Atainam Atmajam Viksha Maha Purusha Lakshanam Devaki Tam Upadavat Kamsad Gita Suvismita Shri Shuka Uvacha Atainam Atmajam Viksha Mahapurusha Lakshanam Devaki Tam Upadavat Kamsadita Suvismita Shri Shuka Uvacha Atainam Atmajam Viksha Mahapurusha Lakshanam Devaki Tam Upadavat Kamsadita Suvismita Shri Shuka Uvacha Atainam Atmajam Viksha Mahapurusha Lakshanam Devaki Tam Upadavat Kamsadita Suvismita
Shri Shuka Uvacha Athainam Atmajam Visha Mahapurusha Lakshanam Devakitam Upadhavat Kansa Bhita Suvismita Shri Shuka Uvacha Athainam Atmajam Visha Mahapurusha Lakshanam Devakitam Upadhavat Sabita Suvismita. Ladies. Shri Shukadeva Goswami said, Atha, after this offering of prayers by Vasudeva, Enam, this Krishna, Atmajam, their son, Viksha, observing, Mahapurusha Lakshanam, with all the symptoms of the Supreme Personality of Godhead Vishnu. Se všemi znaky nejvyšší osobnosti božství Višnua. Devaki, Krishna's mother. Krishnova matka. Tam, unto him, Krishna. Němu Krishnovi. Upadava, offered prayers. Se modlila. Kamsa, of Kamsa. Kamsi. Vita, being afraid. Bávající se. Suvismita, and also being astonished by seeing such a wonderful child. A také je úžasná. Při pohledu na tak neobyčejné dítě. Shukadeva Goswami continued. Thereafter, having seen that her child had all the symptoms of the Supreme Personality of Godhead, Devaki, who was very much afraid of Kamsa and unusually astonished, began to offer prayers to the Lord. Shukadeva Goswami pokračoval, poté se k Pánu začala modlit Devaki,
která se velice bála v kanci a velice úžasla, když viděla, že její dítě má všechny znaky nejvyšší osobnosti božství. Purport by His Divine Grace, Shri Sri Bhaktivedanta Swami Prabhupada. The word suvismita, meaning astonished, is significant in this verse. Shall I read the whole purport? Devaki and her husband Vasudev were assured that their child was the Supreme Personality of Godhead and could not be killed by Kamsa. But because of affection, as they thought of Kamsa's previous atrocities, they were simultaneously afraid that Krishna would be killed. This is why the word Suvismita has been used. Similarly, we are also astounded upon thinking of whether this movement will be killed by the Asuras or will continue to advance without fear. Význam bibelské milosti si Prabhupada. V tomto verši je významné slovo suvismita úžaslá. Devaki a její manžel Vasudev si byli jistí tím, že jejich dítě je nejvyšší osobnost božství a že je Kansa nemůže zabít. Ale když pomysleli na Kansovi ohavné činy v minulosti, zároveň se ve své lásce báli, že když mu čeká smrt. Proto je zde použito slovo suvismita. Také my trhneme při pomyšlení na to, zda toto hnutí nezničí nějací asurové, nebo zda se bude i nadále bez obav rozvíjet. So, thank you very much for inviting us to come here for at least the remainder of this wonderful Sangam in Czech summer camp. Velice děkuji, jste nás sem pozvali, aspoň na zbytek toho, té úžasné sangy tady v českém letním táboře. This is our first time here. Tady poprvé. We just come from London. Právě jsme přijeli z Londýna. And it's very amazing series of purports here in the Srimad Bhagavatam by Srila Prabhupada. Tady právě je taková úžasná série významů Sri Prabhupada, Srimad Bhagavatam. And especially the last sentence of this short purport where Srila Prabhupada expresses his own astonishment. Zvlášť tady ta poslední věta v tomhle významu, že Srila Prabhupada vyjadřuje svůj vlastní údiv. You can see it from different angles, but certainly it's astonishing how this Krishna consciousness movement has been established. Můžeme se na to dívat z různých úhlů, ale rozhodně je to udivující, jak bylo to hnutí provedení Krishny. Especially here in the eastern, what we used to call the eastern bloc of Europe. Zvlášť tady v tom bývalém východním bloku Evropy. When we turn the clock back 25 years ago, some of you may remember. Někteří z vás si budou pamatovat, když vrátíme hodiny o 25 let zpátky. It would be hard to imagine we'll be sitting here today. Tak to bylo hodně nepravděpodobné, že jsme tady dnes mohli sedět. This is evidence or indication that nothing is impossible. Tak to naznačuje, že nic není nemožné. By the mercy of Krishna, Milostí Krishny. the impossible becomes possible. Nemožné začne být možné. Practically speaking, when I first remember when I became a vegetarian, I was about 19 years in this body. Prakticky řečeno, když vzpomínám, jak jsem se stal vegetariánem, to jsem byl asi 19 let v tomhle těle. Never heard of the Hare Krishna movement. Nikdy jsem neslyšel o hnutí Hare Krishna. We did not know that it existed, in fact. My jsme nevěděli tehdy, že vůbec existuje. Somehow or another, by association and by sentiment, we took to the life of vegetarianism.
Na základě nějaké společnosti a sentimentu jsme se dali na vegetariánský život. My parents were astounded, Moji rodiče z toho byli zděšení. astonished. They were very, very worried. Měli si velké starosti. They said this is a very dangerous thing. Říkali, to je velice nebezpečné. In those days, in the 60s, people, at least in England, generally thought that vegetarianism was some kind of dangerous cult. V té době, v 60. letech, aspoň v Anglii, si lidi mysleli, že vegetariánství je nějaký nebezpečný kult. So what to speak of when we decided to embrace, to whatever extent we can, the Krishna consciousness movement which Srila Prabhupada has introduced to the world. Co potom říct o tom, když jsme se snažili přijmout do jakékoliv, jsme byli schopni míry hnutí Hare Krishna, které Srila Prabhupada představoval svět. My mother was, I would say, quite astounded. Moje maminka byla dost skopanělá. More sober. Even when I have quite strong memory. Around about 12 years old, my mother asked, "What do you want to do when you grow up?" Já si tak nějak matně vzpomínám, když mi bylo asi 12 let a maminka se mě ptala, co chceš dělat, až vyrosteš. And I remember her face of astonishment when something came out of my mouth and I don't know where it came from. Pak si pamatuju na její údiv, když mi do pusy přišlo něco, nevím, odkud se to tam vzalo. The unknown super soul speaking, I don't know. The words came out, "I want to be a monk." Nějaká neznámá duše promluvila, já jsem prostě She had a myslel, shock of her life. já se chci stát mnišem. Don't talk such rubbish. Byla šokovaná, říkal takovýhle Getting that náříky. nonsense. So I tried to forget it. Jsem se na to snažil zapomenout. We got very absorbed in the usual things that young people get absorbed in. Tak jsme se pohloubili do těch obvyklých věcí, do kterých mladí lidé se zabírají. Going into the sordid details of the Nebudeme to popisovat moc do detailů. activities. Somehow or another, we more or less, I suppose more or less, forgot about the idea of being a monk. Víceméně jsme přitom nějak zapomněli na ten nápad, že bych se stal mnichem. We became more or less a monkey. Spíš jsme se stali opicí. Jumping around from here to there, trying to enjoy various kinds of so-called pleasure. Poskakovali z místa na místo a snažili se užívat různých takzvaných radostí. Somehow or another, by the mercy of Prabhupada, the mercy of Krishna, as time passed by, a little bit of something within started to stir. Maybe there's more to life than meets the eye. No, nějakým způsobem milostí Krišně Šri Prabhupády s postupem času se začalo tam něco žít uvnitř. Možná ten život má ještě něco víc do sebe, než jenom to. Surely there's more to life than just this material, trying to enjoy the material world. Is there not anything more than this? Určitě by mohlo být něco víc, než jenom ta snaha užívat si hmotného světa. Něco... But one by one we kind of, Krishna's grace, we came into contact with various people and various things and philosophies which started to direct us in a slightly different way. Postupně Krišnou milostí jsme se začali setkávat s různými lidmi a filozofiemi, které nás začaly nasměrovávat jiným směrem. And eventually, after some time, again, in the middle of a most unexpected circumstance, we came across Srila Prabhupada's books. Až potom nakonec najednou za úplně nečekaných okolností jsme se setkali s knihami Srila Prabhupada. And embarrassing as it may be, or whatever you wish to describe it as, in the house of drug addicts. Že to zní jako trochu zarážejícím způsobem, ale bylo to v domě narkomanů. We found Prabhupada. Tam jsme našli Prabhupádovy knížky. Somehow or another, Prabhupada's mercy had gone to this lowly place.
Nějakým způsobem Prabhupádova milost se dostala na tohleto nízké místo. Krishna saved us from becoming enamored or captivated by the lowly activities at that point in time, and gave us a chance to read the Back to Godhead magazine. Krishna nás zachránil před tím, aby jsme se začali zaobírat takovými nízkými činnostmi v té době a místo toho jsme začali číst časopis Zpátky k Bohu. And this is the astonishment or the surprise which Srila Prabhupada talks about and indicates here in the purport. Tedy ten údiv, to překvapení, které tady Srila Prabhupada mluví velice. That just by reading 2 magazines, in fact, Back to Godhead magazines, immediately I lost all interest in intoxication and whatever else was on our agenda, basically. Jenom stačilo přečíst 2 čísla časopisu Zpátky k Bohu a okamžitě se ztratil zájem o omamné látky a další věci, které jsem měl na programu. I was quite astounded. Tak docela jsem byl udivený. Quite astonished to see that for the first time, having read many versions of Bhagavad Gita, having read Mahabharata, Ramayana, so many Vedic literature, Buddhist scriptures, this thing, that thing, for the first time it seemed like somebody knew what they were talking about. Už jsem měl přečteno několik verzí Bhagavad Gita a Mahabharatu a různé buddhistické texty a najednou to na mě působilo, že tady konečně někdo ví, o čem mluví. Not only that, but it appeared that they were actually living what they were talking about. A mně to ještě se zdálo, že oni skutečně žijí to, o čem mluví. And they weren't afraid to say it. A nebojí se to říct. Some people would have been astonished by some of the statements or words, no doubt, but it just made so much sense. Lidé by se divili určitě některým těm výrokům tam, ale každopádně to dávalo smysl. Immediately we started to chant Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Although we heard this chanting before, it never kind of registered that it was anything more than another song. Okamžitě jsme začali zpívat, a když jsme to slyšeli už předtím, tak nám to nepřipadalo nic jiného než normální píseň. We heard it at the football match. Slyšeli jsme to na fotbalovém We zápasu. used to play it during the interval. It was in the top of the pops. Takže nějakou špičkou, nějakém špičkovém týmu. 1970. Hare 1970. Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. And we used to sing along, most of us intoxicated. To bylo v tom žebříčku. But it didn't really register there's anything more behind it than that. Takže my jsme si to zpívali sice v omámeném stavu, ale moc jsme neregistrovali, že by zatím se skrývalo něco víc. Srila Prabhupada was bringing alive, let's say, as Krishna is born in the womb of Devaki. Krishna, or from Vasudeva, meaning pure goodness. Krishna only reveals himself in purity. Krishna se rodí z luna Devaki prostřednictvím Vasudevy čistého vědomí a on se zjevuje jedině ve stavu naprosté čistoty. So because of Srila Prabhupada's purity, Krishna appears. A tak díky čistotě Srila Prabhupada se Krishna zjevuje. And thus, although we may have next to no qualification, somehow or another, by the mercy of Srila Prabhupada, we've been given this opportunity at least to associate with Krishna. Když nemáme skoro prakticky žádné kvalifikace, tak milosti Srila Prabhupada dostáváme přinejmenším příležitost se stýkat s Krishnou. One time one devotee asked Srila Prabhupada, he was quoting the verse, Yesham Prantivatam Janana Punya Karma, that unless one is very pious in this life and previous lives, when sinful reactions have been eradicated and so on, one cannot take to devotional service with determination. Můžeme si odhanit toho Srila Prabhupada v souvislosti s citátem z Bhagavad Gita, pokud někdo nejednal zbožně v minulém a v tomto životě
tak nemůže zapojit do ohledné služby svatým odhodláním. So he asked Srila Prabhupada that, I don't have any pious credits. I come from a very sinful life, very sinful background. How is it, what qualification do I have to be here? No, se to já nemám žádné zbožné zásluhy, já pocházím z velice hříšných podmínek, tak jakou máme kvalifikaci, čím si zasloužíme, že tady můžeme být. And Prabhupada answered, I have created your piety. Prabhupada odpověděl, já jsem vytvořil vaši zbožnost. This is basically our only qualification is the mercy of the Lord coming through the pure devotees. Vlastně jedinou kvalifikací je milost Pána, která přichází skrze čistého radu. Is truly astounding and astonishing that this Sankirtan movement is going all over the world to persons in all different conditions of life. Je to udivující a úžasné, jak tohle hnutí Krišny se šíří po celém světě lidem ve všech možných různých životních podmínkách. Without their knowledge, without seemingly having any qualification. Měli nějaké poznání a zdánlivě jakékoliv kvalifikace. And this is how bhakti is actually awoken, is by the causeless mercy of bhakti. Takhle se bhakti probouzí, to bez příčinou milostí bhakti. And bhakti manifests in the heart of bhakti. Bhakti se projevuje v srdci bhakti oddané. So we experience, all of you experience, we all experience this regularly. Just now we've had maybe 6 weeks of more or less daily Harinam Sankirtan on the streets of England and Scotland, excuse me. Takhle zažíváme ty věci, když teď mám za sebou prakticky 6 týdnů nepřetržitých harinámů v Anglii a ve Skotsku. And just to see, it can be anywhere, here in Czech, in Germany, in Slovakia, it doesn't matter, it's the same everywhere. Prague is one of the most wonderful cities on the planet for Harinam Sankirtan. Takže to může být všude, jako v Čechách, na Slovensku, kdekoliv. Praha je jedno z nejúžasnějších měst pro Sankirtan Harinam na světě. The astonishment of people when they see the Harinam Sankirtan. Vidíme ten úžas lidí, když oni vidí Sankirtan Harinam. They wonder, what on earth is this? They haven't seen it before. Co to vlastně tady je? Some of them run away. Někteří utečou. Some of them become disturbed. Někteří to rozrušuje. Some of them become amused. Někteří žasnou. Some of them feel very happy. Někteří se radují. Some of them are inquisitive. Někteří jsou zvídaví. Some are bewildered. Někteří jsou All zmatení. different types of emotions. Just like when Krishna entered into the wrestling arena of Kamsa, everyone had a different impression. Se probouzejí různé emoce, jako když Krishna vešel do té zápasnické arény, tak se probouzejí. On Sankirtan, we're like entering into the wrestling arena of Kamsa or something. Everyone's got a different impression. Na Sankirtan je něco, jako když vstoupit do té zápasnické arény a každý má z toho jiný dojem. Doesn't matter, they're getting an impression and that's what counts. Ale to je jedno, prostě mají nějaký dojem a to je, co se počítá. Naturally, do our best to try to give a good impression. Přirozeně jako je nejlepší dát dobrý dojem. We're not the controllers, we're just trying to take shelter of Krishna. My jsme vládci, jenom se snažíme vyhledávat útočiště u Krishny. Amazing things happen. Pak se dějí úžasné věci. I'm sure everyone has experienced Harinam Sankirtan book distribution, preaching in various ways, many ways to preach, has experienced some amazing things. Já jsem si jistý, že jste všichni zažili při Harinam Sankirtanu rozdávání knížek, kázání mnoha různými způsoby, nějaké úžasné věci, které se dějí. People just spontaneously dancing with us, jumping up and down. Snadno lidi začínají spontánně tancovat a skákat. Repeating the holy name of Krishna. A pochovat svaté jméno Krishny. One example of the astonishing effects of this Sankirtan movement. To je jeden příklad těch úžasných účinků tohoto Sankirtanového hnutí. I come from a very holy place in England. Já přijíždím z velice nízkého Born in místa. the holy town.
ze svatého místa. or a down hole. It It doesn't go down in Czech. prokleté díry. Ne? It was called Pig Hill. Jmenovalo se to You know what English is? Pig Hill. That was the name of the town. Prasečí kopec se jmenovalo to místo. Very, very auspicious place. And I used to work in a slaughterhouse at one time. Já jsem jeden čas dokonce pracoval na jatkách. Because there were pig farms all around, and pig markets and pig slaughterhouses. Tady všude kolem byly prasečí farmy a prasečí trhy a prasečí jatka, nic jiného tam nebylo. My grandfather was like the lead butcher in the town. Dědeček tam byl jako jeden z předních řezníků. Elevated lineage, family line. Takže to je moje jako mírorodný. Anyway, why else? I went. There was one many years later. After somehow or another we joined this movement. Many years later, one young man, he's actually from Lithuania, I believe, and his partner, lady friend, they were living in that town. Potom po mnoha letech už jsme mezi tím se přidali Kodaním a nějaký pár, jako mladý ze Slovenska snad, a jeho partnerka najednou žili v tom městě. And they were attending the local college. Chodili na místní školu, vysokou školu. And they were studying advertising. They were doing a course on advertising. Studovali, jak dělat reklamu. And one day during the course, the lecturer made a presentation. Jeden den během toho kurzu přednášející udělal takovou prezentaci. Today he said, we're going to show various examples of effective advertising. Dneska ukážeme různé příklady efektivní reklamy. And he said, but he'd already described how for effective advertising you have to have some very, the correct colors, the correct movements, the correct shapes, the correct whatever it is you're trying to advertise. There are many different, all the different senses have to be captured by the advertising technique. Reklama byla dobrá, musíte mít dobré texty, dobré barvy, dobré pohyby, prostě, aby to upoutalo všechny smysly. So he was showing various kinds of effective advertising that different companies were presenting, different ways of capturing people's attention to buy their product. Takže ukazoval různé reklamy, jak různé firmy se snaží upoutat lidi k tomu, aby si koupili jejich produkty. And then the young couple described they were beginning their devotional service. They were not advertising themselves as devotees, but they were already involved in Krishna consciousness. Ten pár oni už začínali praktikovat hodnou službu, ještě se neprezentovali jako oddaní, ale už byli zapojeni do služby. So then they were astonished. They became stunned. A tak oni taky byli úžasní a udivení. All of a sudden, on the screen, on the projector screen, all of a sudden, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. The next presentation the lecturer gave was the Hare Krishnas going down the high street somewhere in England. Takže byla další prezentace toho přednášejícího, jak Hare Krishna jdou někde po ulici High Street, někde v Anglii. And he said, watch this one. Říkal, tady na to se koukněte. And the devotees were smiling, Oni se smáli, playing musical instruments, hráli na ulici, singing, zpívali, dancing. tancovali, They were very colourful looking. vypadali zbarevní. And he said, watch this, now watch the audience. Takže dívejte se na to, teď se dívejte na publikum. The camera went to all the people on the street. Kamera se otočila And everybody, všichni. practically everybody was noticing it. Some were going like this, some were going like this, some were like this, some were like this. But everybody was somehow or another, I think, drawn to it. Vždycky všichni si to všimli, někteří dělali tohleto, někteří prostě takhle hrozili, někteří nevěděli, někteří svedali více, ale všichni nějak reagovali. Then the lecturer said, this is an example of
perfect advertising. Všichni říkají, to je příklad dokonalé reklamy. They've got the sounds, they've got, very unique instruments no one's seen before, something very novel. Mají nové hudební nástroje, které ještě neviděl, něco originálního. They've got, well, those days gold heads were not very common. They've got gold heads and something flashing out the back. Holé hlavy nebyly moc běžné, tak mají holé hlavy, něco jim tam ještě bude vzadu. Colourful bed sheets. Mají barevná prostěrana. The women all dressed nicely in some, colourful dresses of different style. Ženy také krásně oblečené v barevných šatech různých They look happy. Vypadají šťastně. Don't know, maybe they're intoxicated, but they look happy. Nevíme, možná měli něco v sobě, ale vypadají šťastně. They're dancing nicely. Tancují. They got their arms up. A mají ruce Yes. nahoru. All different sort of things, he said. These are all different aspects of capturing people's attention. Říkal, tohle to jsou různé aspekty, jak upoutat pozornost. We're very good at that. My jsme tam hodně dobří. Maybe we could a bit better on the follow-up, but we're very good on that side of it. Ještě možná bychom měli nějak ještě to následně další People are postupy astonished. na tom pracovat, ale v tom They jsme were dobří. astonished. Oni žasli. And this Krishna consciousness movement, which we've heard is like Krishna taking birth in the womb of this movement. It's quite astonishing. Takže tohle hnutí vědomě Krišna jako Krišna, který se rodí v luně toho vlastně, to je úžasné. Prabhupada went into America, I mean 1965, vegetarianism, all these things were practically unheard of. Pak jsme jeli do Ameriky, ale v roce 65 to vegetariánství bylo vlastně neslýchaná věc. And he preached. He was even surprised himself. He preached, in such a way: no intoxication, no illicit sex, no meat eating, no frivolous activities and gambling, all these things. And it's completely contrary to, practically speaking, the whole modus operandi of the Western world. Přišel Prabhupada, kdo přijel do Ameriky a říkal, teďka věci neslýchané kázání, žádné nevolné látky, nedovolení se, žádné frivolní činnosti, nadadování, to bylo přesně proti tomu, co všechno se dělalo, co bylo hlavní pro. Although we're very small, you can say numerically, it's still quite astonishing that so many millions of people's lives have been transformed. Když jsme zůstali jako společnost malá, ale že je úžasné vidět, kolik milionů životů lidí to ovlivnilo. And practically, at least in the Western world, almost everyone has somehow or another been exposed to Lord Chaitanya's Sankirtan. Na západě už prakticky skoro každý byl nějakým způsobem vystavený hnutí Pána Chaitanya Sankirtanu. And it's quite astonishing how we have somehow or another, sitting here, most of us from Western origins, have been engaged by Srila Prabhupada in being instruments to take this Krishna consciousness movement on board and distribute it to others. To je úžasné, jak většina z nás, kteří jsme tady se západními kořeny, jsme byli schopni takhle přijmout hnutí Chaitanya Mahaprabhu a zapojit se do něj. People are in India also are astonished to see how white-skinned people, black-skinned people, yellow-skinned people, whatever color we may be, are practicing whatever level it may be, becoming Vaishnavas, becoming devotees. They're astonished. Lidi v Indii taky žasnou, když lidi s bílou platí, černou platí, rudou platí nebo jakoukoliv můžeme barvu žlutou, že do jakékoliv úrovně jsme schopni, ale že nějakým způsobem praktikují vědomí Krišna stávají se vodami. Even Prabhupada's godbrothers were astonished to see how Srila Prabhupada went to the West and achieved what was achieved. Prabhupada duchovní bratři žasli, že Prabhupada jel na západ a dosáhnul toho, čeho dosáhnul. Some of them couldn't believe it. They made up various lame excuses or answers as to how it took place. Protože tomu nemohli věřit a vymýšleli různé falešné výklady toho, jak se to asi mohlo stát. Many people are astonished to see how this movement is carried on through, what is it now, 35 years since Srila Prabhupada departed. Lidi jasné, jak to hnutí pokračuje i teď 35 let po tom, co Srila Prabhupada odešel.
Prabhupada himself, he was also sometimes astonished how this was possible. Prabhupada sám někdy žasnul nad tím, jak to bylo vlastně možné. It's all by the mercy of Krishna. Všechno to je milostí Krishny. We should always remember that it's not by our own efforts per se, we make our effort, but it's really by the mercy of Krishna that we can stay in this movement and this movement continues. Takže pořád by to mělo být na paměti, že to není naší zásluhou, ale milostí Krishny, že můžeme pokračovat tohle hnutí a zůstávat dál. There's one poem by Srila Prabhupada Markandeya Bhagavad Dharma, which he wrote in Boston in 1965. Jako je ta pásem Markandeya Bhagavad Dharma, kterou Prabhupada napsal v Bostonu v roce 65. I would recommend everyone who wants to understand Prabhupada's mood and become a little bit grateful, a bit feeling of indebtedness to Srila Prabhupada, feeling a bit more serious about Krishna consciousness, to read this poem. Všem doporučuji, aby pochopili Prabhupádovu náladu a víc podílili vděčnost a víc pochopili tam hnutí, tak aby četli tuhle báseň. To help us to get a little bit off the mental platform about me, and get a little bit on the platform of, what is our real business, what will really please Srila Prabhupada and Krishna, and also please ourselves. Abychom se dostali z té mentální úrovně já, ale co bychom měli dělat, abychom potěšili Prabhupádu a tím nakonec pak i sami být spokojení. So many beautiful stanzas are in that poem. The last statement Srila Prabhupada makes. V té básni mnoho krásných veršů a potom na konci Srila Prabhupada říká jeden bod. Because the last statement is the most insignificant beggar. Before that, Srila Prabhupada's last lines of the poem very insignificant. Jako úplně konec znamená podpis bezvýznamný žebrák, ale ještě předtím je jedna velice významná věc. I have no knowledge. I have no devotion. Prabhu's speaking like this. Pan říká, já nemám žádné poznání, žádnou oddanost. I only have strong faith in the holy name of Krishna. Mám silnou víru ve svaté jméno Krishna. This is our faith. Faith is not blind only. It's something which is deeper and deeper. It's really based on our implicit faith. Víra není jenom něco slepého, pořád to jde hloubš a hloubš, ale zakládá se to na naší jako jasné víry. The more we develop this faith by proper association, then the more this Krishna consciousness will spread. Čím víc budeme rozvíjet tuhle víru skrze dobrou společnost, tak tím víc se bude vědomí Krishny šířit. God is expressing astonishment here in a similar way that Devaki was expressing astonishment that maybe Krishna will be killed. Prabhupada vyjadřuje svůj úžas podobně jako Devaki, žasla a bála se, že by Krishna mohl být zabit. How can Krishna be killed? Ale jak může někdo zabít Krishnu? It's not possible, but out of affection, out of concern, out of love, and so on, she is feeling. Možné, ale ona z lásky a na základě svých starostí takhle se cítí. Out of love for the devotees, out of love for this movement, out of love for all the living entities, Srila Prabhupada is feeling astonished or astounded that maybe this movement will be killed by the asuras. Z lásky oddaným tomuhle hnutí a ke všem živým bytostem Prabhupada takhle žasné a trné při pomýšlení, že by nějací asurové mohli to hnutí zničit. Srila Prabhupada explained how this movement cannot be stopped actually from without. Prabhupada vysvětloval, že zvenčí není možné to hnutí nějak zastavit. It can only be stopped from within. Jedině se dá zastavit zevnitř. By the asuras within. Asurové uvnitř by mohli. Say our material anartas, our material ambitions and so on which overcome or cloud our consciousness. Naše hodné anarty a ambice mohou úplně zahalit naše vědomí. And erode our faith in the holy name. A prostě náhodat naši víru ve svaté jméno a bhakti. And cause us to start to become fault finders. A vést nám vyhledávání chyb. Or
feeling envy or animosity towards others. K tomu můžou být, cítíme najednou nějaké nepřátelství vůči tomu. Or we try to change the pure message of devotional service to fit our own concoction. Se pokoušíme měnit čisté poselství, čisté oddané služby ve prospěch našich vlastních smýšlenek. In other words, we start to develop various kinds of offensive mentality and consequently action. Začneme vyvíjet různé urážlivé mentality a nakonec si činy. So this is, at least on an individual and often collective basis, the real change. To je na individuální nebo i kolektivní bázi. No? To je výzva individuální kolektivní. And now I'm going to just read, sum up and finish off some statements of Srila Prabhupada. Na závěr přečtu ještě nějaké výroky Srila Prabhupada. This is from conversation. Tamal Krishna is speaking. Rozhovor mluví Tamal Krishna Maharaj. He says, so this is a Rakshasa civilization. Tohle je rakšasovská civilizace. So I am only amazed how you were able to make such a big movement with so many such Rakshasas as we are. Tak je úžasné, jak jste mohl udělat takovéhle úžasné hnutí z tolika rakšasů, jako jsme Do my. you know what Rakshasa is? Víte, co je rakšasa? What's a Rakshasa? Tell them. Víte mi, co je rakšasa? Tell them. What do they know? Cannibal. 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 Že vydožerou. Meat eating, sensual, Jste smyslný životní styl. Spojený s jedním. That was what I was thinking. That we were the people who were doing that, and that you have delivered us. To je, co jsem si myslel, že my jsme ti, kdo to dělali, ale potom to dělal vy. Been talking about how that Rakshasa is trying to stop this Krishna consciousness. Tamal Krishna is saying, well, we were just maybe a few years ago in the same boat, practically speaking. Pán mluví o tom, jak by rakšasové mohli zničit tohle hnutí a Tamal Krishna říká, my jsme byli vlastně prakticky na stejné lodi, taky před pár lety. We have one devotee in London, brings to mind many examples of there. He used to, one man in London, he used to hate the Hare Krishnas. He hated them. Máme v Londýně jednoho pána, který velice nenáviděl Hare Krishna. He had a fruit stall at the market. On měl na trhu stánek s ovocem. Portobello Road Market. We would go chanting on Portobello Road Market every Sunday morning. Jsme každé neděle dopoledne chodili zpívat na ten Portobello Market. He would collect up all his rotten fruits and he would pelt them at the devotees every day and swear at us. A on po nás házel zkažené ovoce, které tam měl podané. We would try to avoid him, and he would go out of his way to find us, get us. Když jsme se snažili obcházet a vyhýbat se, ale on ještě šel za náma a pořád po nás něco házel. One day his wife was there. Jednou tam byla jeho manželka, His wife was a Christian. byla křesťanka. She was all softer-hearted than him. Ona měla jako měkké srdce. When she suddenly saw her husband go into a rage, throwing rotten tomatoes and anything else he had at the Hare Krishna devotee, she was shocked. Tak najednou byla šokovaná, když viděla, jak se jí manžel rozzuřil a háže na udané zkažené rajčata. A co to děláš? We're supposed to be Christians. Bychom měli být křesťaní. We're supposed to love our neighbor as ourselves. Měli milovat blížního jako sebe samého. They're from the devil. A oni nepochází z They're from ďábla. the devil. Oni jsou od ďábla. They must be driven out. Musíme je vyhnat. But whoever they are, you shouldn't behave like this. Ale co, kdo jsou, ale neměli si takhle chovat. She forced him not to do it. Tak další týden donutila, aby to nedělal. You have to apologize to them, she said. Říkal, musí se Never over my dead body. nikdy vůbec ani před pokolu. Argument went on. She eventually convinced him. Said, "You'll see if you see. And when we talk to these people, what demoniac people they are."
přesvědčila, říkal, když budeme s těma lidma mluvit, jsou úplně démonští lidé. So after a while they approached the devotees and she had him apologize. And they were so nice to him. They were so kind. Po nějakém čase jako ho donutila, že se šel o něm mluvit, tak jsme tím byli velice pěkní. Happened a few months before I joined, so when he heard the story. Já jsem ten příběh slyšel, to bylo pár měsíců předtím, než jsem se přidal k Koranu. So then he stopped throwing rotten tomatoes at the devotees. Přestal házet na odrané schýlá rajčata. The devotees would go to his store and give him samosas, sweets. Chodit k tomu jeho stánku a dál mu samozřejmě a prasáda. And gradually his heart softened. Postupně se jeho srdce obměkčilo. After a while he again started collecting out fruits and vegetables though. He started to collect them up during the week again. He started to collect the fruits and vegetables. Started to put them aside. Začal si dávat stranou zase postupně nějaké ovoce zelení. When the devotees then came to the market, instead of throwing them at the devotees, he would give them a box of vegetables. Potom, když tam lidi přišli na to tržnici, tak místo, aby po nich házel skvělé ovoce, tak on jim dával krabice normální ovoce zelení. And after a while, the devotees were saying, "Why did you come to the temple?" Za čas mluvím řekli, jak jsem se přišel podívat And chrám. one sunny Sunday afternoon, after the market was over, he and his wife appeared at the temple. Jedno slunné nedělní odpoledne, když byl tak zavřený, se s manželkou objevili v chrámu. Sure enough, after a while, they liked it. Samozřejmě za chvíli se jim to začalo líbit. And after a while, they started to chant. And after a while, they began to follow the regulated principles. And then, Srila Prabhupada gave them initiation. Bhakti Pramod, his name is. Can't remember his wife's name. And they did so much service for them. Maybe astonishing that from Rakshasa lifestyle to lifestyle. Yata Pancham Tam Yati Kamsham Rasa by proper, just as bell metal is transformed by an alchemical process mixing with mercury, be transformed into gold. Similarly, by the proper association of devotees and by initiation, even somebody who's unqualified can become devotee. Z Rákšasů stali obraní, jako v tomhle verši je řečeno, že když se správným postupem zachází se s volovinou pomocí rtuti, se z toho může udělat zlato, tak pro mě někdo nekvalifikovaný díky dobré společnosti a zasvěcení se může stát prodáním. So I'm just going to summarize. There's some beautiful statements here if we get a chance for reading them some other time. But one thing is an important point is that Srila Prabhupada has expressed that the danger is in this movement is that we start to compromise, we start to become slack, we don't take seriously the program, the process of Krishna consciousness. Šlo propad, potom tady mluví o tom, co je nebezpečí pro to hnutí, když začneme dělat kompromisy a polevovat a nebrat vážně celý proces. Okay, we have our weaknesses, we may have other things on our agendas, but we should always understand that the potency is not something material. This is not a material movement. Můžeme mít nějaké slabosti a nějaký svůj program, ale každopádně bychom měli chápat, že ta síla tady není hmotná, tohle není hmotné hnutí. To je čistota. Krishna se zjevuje tam, kde je čistota. We're not trying to compete by putting on a show, competing with musical sounds or philosophical debate or material facilities, etc. It's actually purity which will change people's heart. Nebudeme nějak soupeři pomocí hudebních projevů a filozofických debat a nějakého hromadění bohatství, ale
co změní lidem srdce, je čistota. To take seriously the chanting of Hare Krishna, to hear the sound of the holy name. Brát vážně zpívání Hare Krishna a poslouchat zvuk svatého jména. Bhaktisiddhanta Saraswati Maharaj said, one who thinks that they are a reformer of this world is in need of reform. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur říkal, tím, kdo si myslí, že jsou napravitelé tohoto světa, sami potřebují napravit. No one can change the course of this world but by the breadth of one hair. Že nikdo nezmění chod tohoto světa. Ani o chlup. Everything is orchestrated under the perfect direction of the supreme controller. Všechno je dokonale řízené pod nejvyšším vládcem. The only reform which is required is our own reform. Jediná náprava, která je potřeba, je, abychom napravili sebe samotné. Our own way that we perceive ourselves and the world. Způsob, jak vnímáme sami sebe a jak vidíme svět. And that is evoked by exposing ourselves to the transcendental sound vibration of the holy name. Bude přivolané tím, že se vystavíme k působení transcendentální zvukové vibrace svatého jména. This is the purificatory process, to hear the sound vibration of the holy name, to chant the holy name more and with more attention. To je očistný proces, jako víc poslouchat svaté jméno, víc zpívat svaté jméno a s větší pozorností. And of course other things are there too. There are forms of Krishna that he's appearing as. We should try to always take the opportunity to associate with Krishna in his various forms. No, samozřejmě jsou ještě další postupy, jako se Krishna zjevuje v různých podobách, tak bychom měli využít té příležitosti a stýkat se s Krishnou v těchto jeho projevech. This will keep us strong. To nám dodá sílu. So we will not be so victimized by the mind's demands Nepodléháme tolik požadavků mysli. and the disturbances of the world around us. Tomu rozruchu, který způsobuje svět kolem nás. And united, help us to also become free of envy of other devotees. Nás to pomůže udržovat se bez závisti nebo zášti už druhým modaným. Keep us united we stand, divided we fall. Nás to drží pohromadě, že spojení zůstaneme a pokud se rozdělíme, tak padneme. Strength in association. Společnost je síla. And try one's best to assist in pushing on this Sankirtan. Snažit se co nejlíp můžeme, abychom tlačili dál tohle Sankirtanové hnutí. Distributing books, prashadam, the holy name, whatever we can, to every town and every village of the world. Dále knížky, prasádám, cokoliv můžeme do každého města a vesnice na světě. Hare Krishna. Hare Krishna. Overtime, we don't get any extra pay for overtime, so there's not much incentive. We get less pay. Že jsme přes čas, ale tenhle přes čas nám nikdo nezaplatí, spíš dostaneme méně. How much am I getting paid, Kriti, for this class? Dostali zaplacené přes čas. Nebudete něco účtovat? This is another disease. We always thinking, what am I going to get out of this? Naši mozkováci myslí, What's in it for me? co z toho dostanu, co do toho. Me and me and me. Já. But what do we get out of it? We get out of it. Like, that's what we're meant to get out of it. We're meant to get out of it. Co z toho bude mít? Out of this material world. Že se dostaneme, že se odsud dostaneme. Ne, z toho dostaneme, že se odsud dostaneme, z tohohle hmotného světa. Remain rooted will make this Krishna conscious movement another materialistic process to try to be happy in this world. Aby se tady z toho hnutí projevený Krishny stal další materialistický proces, jak být šťastný v tomhle světě. Hare Krishna, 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 Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Srila Prabhupada ki jai. Srimad Bhagavatam ki jai. Protivanov Maharaj ki jai. Prashadam ki jai. That's the Mahaprashadam here in London. Rather Gokulananda. Not much left, I'm afraid we got way late on the way.